A všichni vítám se vašeho videa, ano, je to další fanbalíček, já za to nemůžu, ale teďka budou přicházet, doufám, že už ne, ne, teďka zase nějaký přijdou a bude jich ještě celkem dost. No, to teď neřešme. No nic, teďka je zase další fanbalíček, ale ještě předtím jsem taková divná a prostě vám chci ukázat můj nový custom, a to je tady Bendy, vám, mně se trošičku povedly ty oči, jinak jako nic moc. Takže to jsem jenom chtěl ukázat, že mám prostě nový custom a plus ještě tenhle ten. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak ví. Tady ten custom už jsem tam dávala. A to už je podruhé, co tady mám dva balíčky v jednom videu a já zase nevím, odkud to je. Tak když tak se připomeňte, že třeba plásnu třeba ten první balík je ode mě, tak já vás tam prostě do toho popisku a do názvu videa napíšu, protože já v tom mám teďka strašný bordel, ale si vás nepamatuju vaším YouTube jmény, tak fakt mě napište, prosím vás, prosím. No nic, a my jdeme na ty balíčky. Už teď udělám takový zvyk, že prostě já vám to tady vysypu a nebudu ukazovat teď celý ten balíček, musím ale, že by tam bylo něco napsaný. No, tak tady zrovna něco napsaný je, ale tady, že jo, není žádná adresa, díky bohu. Takže to maximálně takhle. Takže otevři ve videu please a tady prolep si zadivu. Tak jo, a je tu tenhle ten a potom ještě tady v krabici. Takže to bude zajímavý a my se jdeme teda podívat na tenhle ten menší. Já se tam zasekl. OK, tak kouknu. Jo. Dobrý, dopis a já se jdu počít, že jo. Jako vždycky, víte co, já jsem asi ani jednou neudělala, že jsem si nepřečetla dopis, ale vždycky čtu dopisy, OK? A pokaždý si to dá zase pan pošty tady do ty krabice. Tak, tady v tom dopisu jsem konečně zjistila, kdo to poslal, díky bohu. Takže doufám, že si při editu vzpomenu, že to mám takhle pojmenovat. Takže vám radši jdu přečíst ten dopis. Ahoj Kijadžio, jsi moje nejyoutuberka a proto jsem se rozhodla, že ti pošlu balíček. Snad se ti ten balík, že já to neumím číst. Snad ti ten balík udělá radost, tak to je tam napsaný, ale jsem to prostě přečetla blbě, okej? Okay? Jinak sorry za pravopis. V balíčku máš LPS vzácný, LPS doplněk obrázek. Pozdravím, LPS Panda Sky. Tažens, ľudskrát děkuju za dopis a jakmile to dotočím, tak to hnedka jdu uložit, protože já to vždycky na konci ukazuju, abychom si udělali takovou rekapitulaci a všechno se ukázali. Jdeme na obrázek. Tak jo. Jo, to je hezký. Oh my god. Tak jo, ta žens. Tady je. To nevidíte, co? Pilet, že tenhle tě čeká se ztratit. OK, takže mám pěkný obrázek na hodou. Míš kreslí teda rozhodně líp než já. Kdo neumí kreslit líp než já? Všichni umí kreslit líp než já. Tak mě teda zaujala tahle ta krabička, protože ona je taková zajímavá. Se jdeme podívat. A tady jsou mega epický, to je mega epický, ale... Vy to nevidíte, no, to je blbý, co? Oh my god. Patriku, ty jsi anděl, nejseš, pěkný parchan seš. Potom, takovýhle klapky na oči, to všechno odskáče on. Potom takováhle mega epická mašle. Já se to umím upravit, nebojte, já nejsem takový dílý, no. Jste si mysleli? Ale fakt to je to, mě tady tak bere na kombinace, že nenapadla, takže proto asi. A potom takovýhle polštářek nebo kabelka na byl polštářek. A samozřejmě úžasná krabička. Tak konečně už budu mít kde uskladnit ty moje kamínkové doplňky, nad který jsem hrozně opatrná, protože ty kamínky tam jsou nalepený tak jako divně a no nic. Tak jo. A jdeme na další. Lidi, vy si se neděláte už nalepenou. Oh, bože můj. Joj. Ta žens. Zbytečný něco říkat. Je zbytečný něco říkat. Udějte si obrázek sami a já se jdu vyřvat na záchod, OK? Moje druhá takovýhleho druhu. Co? Nevím, asi to bude sestra Amy. Protože ta Amy, znáte ji z notomíky prostě z chvíleko Judgy. Jinak se ve skutečnosti jmenuje Amy, to nevadí. Ježišmarja, zase ty jména budou ještě horší, ale ty jo, úplně úžasná. Tak jako moc poškození nemá, maximálně takovýhle skrnky, já se dá odstranit.
I don't care of it. Takže tak. Ale fakt je úplně mega úžasná. Jej. Tak jo, díky, já nevím, co k tomu dá říct právě, já vždycky nevím, co říct, tak radši jdeme na to další. A jej, tady z toho pár gumičky. Hele. Má zázrak, jo. Tady si zlatou. Tak jo, jdeme radši na to. Ne. Proč mi tohle děláte? Ty čičo. Viděla jsi se šubleče, se pozdě smát, já nevím teďka, jaký emoce mám vyjádřit. Čižího, uklidni se, to nebude dobrý, hele. Ty vole, čem teda to, moje třetí noga. Ježiš, děkuju. Ach joj, já nebrečím, jo, který mám. Ty vole. Guys, no. Já fakt nevím, co říct, tak obrázek si udělejte sami. Já nevím fakt, co říct. Došlo mi slova, takhle vám to řeknu. A když jste se podívali, to je úplně mega úžasný. Lidi, mě tenhle ten týden přišly asi 4 balíčky. No tak, že jo, teďka jsem 3 rozbalila, ještě jeden nás tady jeden čeká. A ty vole. Já fakt nevím, co říct. Nevím, netuším. Děkuju, to maximálně můžu říct, děkuju. Ty jo, žens, já teďka budu muset být trošku v klidu a jo, jdeme na ten druhej. Ty jo, jsem je rozklepaná, ty jo. Tak jo, já to tady budu muset nějakým způsobem magickým... Ta izolepa je úplně všude, ach jo. Jako izolepu mám ráda, ale když se přes ní musím dostat, tak já nerada válčím s izolepou, protože to je kámoška a já jsem nerada, když ji vždycky musím odstranit. Abyste to pochopili dobře. Takhle jsem to myslela, že ji nemám ráda. V tomto smyslu nemám ráda. Trvalo to mega dlouho, než jsem se dostal přes tu tunu papíru. A trošku jsem se zranila, ale to nevadí. Tak a ještě tady vidím, že je k tomu přilepený nějaký dopis. To si to nepletu. Takové obálce. To je tak hezký, já se bojím to trošku jako poničit nebo to otevřít. Nebo já se bojím to otevřít. Tak jo, si budu muset co. Takže, tady jsem už na nějaký obrovský teda dopis. Ne, tady dopis to není, to jsou obrázky. Dobře, já. Tak, tady máme Jim, BTS, Army. Mimochodem, jich 7, ale jsou lení chodila prst. Dobře. Já BTS moc jako nevím, já netuším moc, co jde, ale já vím, že to je nějaká kuriska skupina nebo takhle. Ale jako povedlo se ti to. To musím uznat, že tohle se ti povedlo. A potom... Omen. Tady máme Bena a Joji. Takže to je takový rostomilý. Tak jo, ta děti je fakt potvora. Pořád jídlo, samý jídlo. To byste chtěli. Tak lidi, je tady ještě popsaná krabice, tak já ještě tak ještě přečtu tady. Neumím číst a neumím ani ruštit, jo. Mám tě nejradšej Česko-Slovenska. A Korej, to se i kanál. Vidět. A Ben. Ten TV, to jsou jich kanály. Dobře, já fakt nevím číst. Potom jsi super a nej, ale to víš. Pro dědíska je tu toko trochu běh. Je u toho, sorry. Tvoje videa mě vždy rozveselí. A hlavůky. Trháš. Dobře, no. Rozval opatrně. Nebojte, když jsem se tady poranila, tak to byl důkaz toho, že to jsem rozbalovala opatrně a nedávala jsem pozor. Tak dobře, takže to bylo čtení a se tam tu na izolepy, tady ty krabici. Dobře, jdeme dál. Ale mám tady svou nejlepšího kamaráda Nožíčka. Ach jo.
A my si poradíme, víte co? My si poradíme. Já se přitom pořežu, tyvo. Právě kvůli tomu nožíčku mám teďka zavázaný prst, ale stejně mu důvěřuju dál, protože mě hrozně pomáhá při výtvorech a kastomech a všemu možnému taky napomáhá. Tak jo, tak jsem se nějak dostala přes tu krabici a jo, je tady toho docela dost, takže já nevím. Jak to budu muset, jak to budu rozbalovat. Je tady toho mega a mně se to skoro ani nevešlo na stůl, jsem si říkala, ježišmarja, to je asi bezená krabice tohle. A máme tady dopis, opatření izoletou. Tak jo, tak si ho jdu přečíst a dobré. Já vám to tady trošku zkrátím, protože ona mě tady žádá, abych vám tady pustila BTS, tak já vám to pustím do pozadí, pokusím se, když si vzpomenu, že jo, abych nebyla zase lenivá. Takže jakmile začnu rozbalovat tenhle ten balík, tak při tomhle balíku vám to pustím, že jo, když to bude vycházet v tom editoru. Tak pokusím se tady tu písničku, co jsem tady jako tak nějak se dočetla, tak vám to zkusím pustit. Takže, ahoj děti, už jsem ti všechno hovorila v minulém balíku, takže budem hovorit o obsahu. Rozbaluj si jak ako chceš, ale bonusy rozbaluj prosím po čísle. Tak jo, a teďka tady mluví o tom, co to jsou. PS, ta slibovaná písnička, jako jo, dobrý. Takže, to bysme měli dopis. Takže tak. A ty bonusy tady mám, tady jedna, dva a tolika jsem tady, jo, tady. Zasaka, že jsem tady ztratila, takže bonusy tady mám po číslech. A čím začneme? Obrázkem. Pojďme to izolepa. No, ta izolepa mě fakt nemá ráda, že úplně všude. Nebo že mě právě že má ráda, že je všude. Já nevím. Ono to je takový složitý. Takže. Patřené papírem mají izolepou. Jojky. To má, počkej. Kam to mám dávat? Teď kámo, tady je hrozný bordel. A ten obrázek, oh my god. Ale to je hustý, hele. Se dá použít jako tamhle ten mořtěl obrázek, no. A je to něco podobného, co bylo minule, a to byla ta pizza. A mně se to hrozně líbí takovýhle. To je taky příjemný, já nevím proč, jsem taková divná, okay? Takže to si tady dám na rok stolu, abych to tady nějak jako trošku ošéfovala. Jdeme na koš, protože ten mě zaujal. Mě hodně zaujal. Zkrátka izolepa! Izolepa je všude! Izolepa je úplně všude. Klídek, klídek. Ježišmarja, se říká, bojím zase říznout, jo. Budu se to hodit, jo. Bude se to zase hojit, tyho, celý měsíc. Že přesně tak mě trvalo, než se zahojilo to, když jsem customovala tady nevím co. Co jsem tady customovala? No, Ailes říká třeba. Tak máme tady krásný koš. Trošičku větší, možná to může být i popelnice. No prostě takový košík, ale mně se teda jako hrozně líbí, že ta barva se jen tak jako nesedře, protože ona je taková příjemná na dotek. A může to být třeba, já nevím, na co je zelený koš, no tak zelený koš, no popelnice. Tak zelený koš jsou na ty, na sklo, že jo, na barevný sklo, zelený, tak. Tady budeme mít prostě takový koš. Díky, ale ten je fakt jako dobrý, to mě líbí. Tak, co bychom mohli dát, tak třeba oblečení, aby jsme se tady toho nějak v úzovkách zbavili. Protože doopravdy tady toho je hodně a vy tady vidíte nějakou jednu třetinu, co tady jde jako vidět. A ještě to vidíte trošku blbě. Takže tak. A jdeme na to. Víte než já to tady všechno rozbalím. Tak, jo. Tady máme takový úžasný náhrdelník. Napletu. Možná to můžu být i brýle, já všechno vidím čtyřrozměrně, nebo jak se to možná říkat. Potom, jo, ale to jsou z těch, z nějaký ty, já nevím, prostě obojky, ty jsou tři, než já to lednu do ruky, ty jo. Takovýhle obojky a mně se hrozně líbí, jak jsou takový gumový a ta barva aspoň na nich trošku drží, ne jako ty moje z těch brček, ze kterých se hnedka po třech dnech ta barva směla. Nevadí, nevedá. Jo, co bychom teďka mohli tak nějak rozbalit? Tak třeba tohle, načos a nevídek. To bylo hnedka první, co jsem tam jako přečetla. Takže takhle. Jsem zvědala. Tak. Och, krásný moment.
Jo, ale tohle mě třeba jako nenapadlo. Ale jestli to je lak tohleto, lak na nechty, tak musím uznat, že to je dobrý lak. A konečně máme další jídlo. Jo, džadži to neumře hlady. A máme tady takové. Takže to byl, co jsem viděl, to byla, já nevím, to je jedno, jdeme dál. Tak, já nevím, co teď. Já fakt jako nevím, jo. Tak dáme si třeba tohle. Nejprv hádej, co to je, a až potom otevři. Co by to tak mohlo být? Sázka za 500 bodů. Nevím, třeba nějaký obrázek. Já nevím, nějaký třeba rámečku nebo já fakt nevím, já na hádání nejsem dobrá. Teoreticky by to mohly být i pastelky. Sada nožů. Nebo... Já nevím, konec hádáním, protože já v tom nejsem dobrá a nemyslím, že se napadá. Takže tohle to a pokusíme se to zase nějak otevřít, protože ta izoleta... Znáte mě a izoletu. Tam říká, že v tom hádání nejsem dobrá, no. To je takováhle mega boží epická postava. Tenhle ten materiál tady u mě nenajdete. Maximálně z Nanuku a ty jsou na to moc malinký. Vidíte ten rozdíl? Ale mě se hrozně líbí, protože mě to připomíná, nevím, co mě to připomíná, prostě mě to něco připomíná. Takže konečně máme další pastel. Jupi! Tak jo. Jdeme na něco dalšího. Tak, jo, tady s tím maslem. Když je to maslo už také drahé, tak ho tu mají. Dobře, jdeme na to. Ta izolepa. Ach joj. Jsme bohatý, máme maslo. Ale to jsou takový zlatý kostky, víte co, prostě maslo. Teďka je prostě vzácnější než zlatý kostky. Takový ty cihly. Jo. Tak jo. Dáme dál. Dečka, trochu nepodařená, sorry. To nevadí. No taky neumím vyrábět. Vy jste viděli, co jsem vyrábila, když jsem ještě nenatáčela, tyjo. Ještě jsem to různě povyměňovala. Náhodou, celkem se ti povedla, neříkej, že ne, jo? To může být kobereček, prostě taková dečka. Mně to přijde, že prostě taková nahory, nebo... když koukáte takhle na horor, třeba s čojíčkem, toto. A máme tady i no, pro Notally Creepasta School a tu si asi necháme napak. Jdeme třeba na plišák. Izolepa everywhere, to ještě dneska uslyšíte několikrát. Takže jsem se přesto nedostala konečně. A to je takový králíček. Potom tahle to úplně úžasná candy zebra. Potom takovýhle medvídek. Tady to připomíná takový to kousátko pro psy. Nebo takový ty bomby, to jsou muři. A potom ještě takovýhle dinosaurus. Takže jen tady. Že tady to mám naházet, tady vedle. Já se nejsem jistá teďka, kde jsme skončili. Tak dáme si třeba tohle. To jsou asi stoly, jo, stoly. Otevřete fast foody a restaurace, protože tu máme nové stoly. A jo, k tomu židle budou úplně úžasné. Takovýhle, takový černej a šedej. No takže do stříbrný, no dobře, pro pe. To se teda hrozně písky třeba obzvát jako týden. Mně by to jako nenapadlo, přímě řečeno. Tak jo, takže to my jsme měli tyto úžasný stoly. A jdeme na jídlo, protože jsem přišla ze školy, mám hlad a rovnou jdu na rozvalávání balíčku. Vlastně nemám hlad, protože jsme svýma kámošem babeli. Prostě v bile a jo, tam to mají pa... Ou, dobře, to je ale je. Jejky. Lidičky, jste fakt magoři, jo. Tohle. A ještě pár dalších věcí. To je fakt divné, musím říct. Ale viděla jsem o jiný YouTube, že to takhle taky dělá. Prostě tak odléku normálně, hele. To je fakt hustý, třeba hrozně lidi tohleto. Třeba nějaký sladkosti a takhle. Ještě jedny. Potom
originál od LPS, popcorn, tak dobře, popcorn tam mě to nevadí. Potom ještě takový úplně epický boží pití. Takovýhle salátík, jo. Potom tohle, ale to je skaret, hele. Jsou kartový normálně. Jsou kartový sušenky. Tady se nepletu, tak mlíko, jo, mlíko, dobře. Já jsem si tady nedávno mlíko vyráběla. Takovýhle, ale to bylo při hodině, protože jsem nevěděla, co jako dělat. Potom takovýhle boží drinčí, takový růžový. To růžový, nemám ráda, ale tohle je nepěkný. Oh, lidi, ale tohle to se mě mega líbí. To je hlavně to nahoře. Takový koláč, nebo nevím, nějaký dortík. To si netrofnu říct, co to je. Jo, asi jo, jasně. Užko, já si vím, už jsem znala. Potom tady máme další takovýhle koláč, lidi. Já budu vybavená. Potom tady máme hranolky. Jezus, ale to je roztomilý tohle. Takový ledový kafe nebo čaj. Takovýhle sušenky nebo něco. Já neumím jídlo nazývat pravými jmény, protože vždycky to říkám, jo, to chutná jak, nevím, pomeranč třeba. Třeba takováhle sušenka, prostě tlapka. Já nevím, kde jsem dát tohle. Tak, dále tady máme takové rybičky. Potom takovýhle kousek dortu. Tohle to, jo, to bude voda, ale ty kamínky, no, prostě tady ty korálky jsou na tom fakt jako mega hustý. Pak tady máme takovou kost. Dále, nevím, možná nějaký kus masa nebo tak, když se napíš. A pak, jo, jasně, z kořice, kdyby jsem si to nepřečetla, tak nevím, já jsem si typovala jako, ale to je z kořice, ale to je chytrý tohle. Takže jen moc krát díky za tohle mega úžasné jídlo, lidi, já to fakt už nebudu mít kde skladovat, jo, takže asi budu mít miliardu mých vyrobených věcí pro vás na výměnu, možná, když na to vyjde video, nebo to nikdo nebudu. Takže tak, a jo, tady, takže se to teď trošku protříní. My tady máme zase berušky, já je musím být vylikvidovat, jo, a proto to jsou takový ty hnusný, co jsme měli po okurkách. Takže jdeme na doplňky, protože tady to je nepopsaný a jsem zvědala, co tam bude. Takže jdeme na ty doplňky. Jsem mega moc epických věcí, takže já zase nebudu stíhat pobrat. Kyblík! Žádný kyblíček nemám, já mám vlastně, jo vlastně mám, ale ten je bez toho. To poutka nebo co. To jsou takovýhle brýle, nebo ty klapky na oči. Dále tady máme takovouhle úplně boží mega epickou kost. A tak třeba dostanu stát. Jasně. Takovýhle hrnec i s pokrycí. Konečně už budu moc vařit, protože chystám se udělat seriál Rony a Denny vaří a myslím, že to nedopadne moc dobře. Potom takovýhle košíček a já mám ještě jeden takovýhle modrej. A ještě jeden potom v kuse, myslím, s takovou barvu. A meč. Hou. Tak ten se bude hodit Venovi. Toto si netroufnu jako říct, co to je, ale asi nějaký pytlíček z kořice. Nebo tak. Já fakt nevím. Jo, nechci to za to prostě. A potom tady máme takovýhle úžasný, jak se to nadává, hrníček, šálek. Potom tady máme ještě zrcátko. A to je fakt jako pěkný. A tenhle ten. Drink prostě mám taky, takže budu mít dva, takže to máme, tady další. Já prostě těm věcem, co jsou takhle prostě zabalí, já říkám kreatury, tohle to je prostě kreatura, jo. Naučte si můj jazyk. Takže jdeme na to nepopsaný a docela se bojím, co tam bude. Takže nevím, zkoušet nějaký čorku. Že já se stěžovala, že mám malý knížek. Nevadí. Takže tady tohleto, mě teda ještě nenapadlo udělat, že by jsem udělala takovýhle jako nevím, jak se to nadává, prostě takový látkový oval, nevím, jak se teďka tomhle tomu materiálu nadává. A uvnitř je ta pěna na vyrábění. Takže další kniha do sbírky. Potom tady máme Hanka baletná víla, takže další kniha. Takže jsem ji zapomněla kázat, ale to už má konečně název, ne jako všechny moje knihy, co jsem vyrobala já. Dále tady máme takovouhle knihu, jo, to má taky nebude, no. A to nevím. Netuším, jak se tohle čte, můj nějaký neznámý jazyk. A potom tady, no to je chytrý docela, z gumy.
skvěle tisíce na způsobu, jak být, nevím. Jo, kurážní, myslím, že si se nepletu. A potom takovéhle složky. A v tom jsou různé takové zajímavé papíry, popsané dokonce, hele. Protože já jsem vždycky měla to popsat. Dobře. A ještě tady máme jednu obrovskou věc, potom tady LPS a ještě ty tři bonusy. A teďka se vrhneme teda, co je pro někoho. Takže pro Gigi tady máme takovouhle konvičku. Bude si dávat čajík, protože čají. Ale to je hustá. A dále tady máme takovou nejdle bagel, nevím, takový kufřík, nevím, jak k tomu nazvat, jako tašku, aby se mohla spakovat a konečně panou do té koupelny, protože ona to s tím prostě nevydrží. Je to taky hrozný exoti. Tak, dále tady máme pro Eyeless Jacka. Oh, pro Eyeless Jacka tady máme tohle, takové jídlo. A to bude asi směs ledvin, orgánů a tak dále a tak dále. Víme, co je s Jacky. Takže díky. Si tady musím přidat toho pitičku, co je pro někoho, že? Tohle? Jde do toho. Tak a jdeme na věci pro Smile logo. Tady je minimum izolepej, za to díky. Ale já mám ten obázaný prst, takže si nemusím použít nůž. Tak. A tady pro Smile logo. Tady máme takovýhle plakát, takovýhle prasátko, takovýho plišáka a ještě limonáda. Tyjo, ten smálek bude mít takovou radu. Jupi! A jdeme dál, to je ta věc pro Slendermana, to je dlouhý. Taková flaška. A to je docela jako nápaditý pro Slendermana, prostě chlap, to je dobrý. No, nebo něco prostě. Ale to se mě líbí. Se mu bude líbit. Tak jo. Takže. A tady máme pro Tomase, nebo dáme si ještě nejdřív krajní knaty, aby jsme měli klid vlastně pospolu. A potom tady máme ještě pro Tomase. A pro nety tady máme asi skříňku. Můžu to je hrníčka. Tam se docela líbí, jak to má tady jako takový ten zámek nebo co. Potom ještě tady ta smolecká vlajka v tom sedíčku. Do slovenského kopu. Já nevím. A prostě taková úplně epická skřínka za žens. Díky! Jo. A jdeme teda na to pro Toma. A pro Toma se tady máme takovýhle koláč nebo dort. Hádám, že asi s chili papričkou neusprkují. Já nevím, já se tady těla těch věcí nevím. Samozřejmě to tady zaostřené, že ano. A mě to teda jako zajímavé, co děláš. Protože mě se tady ty koláče a všechno to hrozně moc líbí. Za žens. Jo, díky. A tady máme jednu velkou věc a tady je k tomu něco napsaný. Když máš jedno autíčko, tak ti dám své PS, že je trošku poničené. Nevadí, jdeme se na to podívat. No to má i dokonce otevírací dveře. Co mě teďka bude hodit do druhé série, friend. To je hustý. Dáš na to, že to je růžový, ale to se přežije, to přežijeme, ne? Když mám, já jsem hrozně uklacená z těch dveří. Protože to je jediný auto, který má otevírací dveře teďka u nás tady do mě. A dokonce jezdí, takže ještě nevím, koho to bude auto, netuším, ale Jadživy to určitě nebude, protože ona má takový hezký černý. Takový se rádky, protože ona měla tam rád. Tak jo, díky moc krát za to auto, ale nemusela jsem jeho dávat, když to bylo tvoje. Takže a jdeme na LPS. Ty izolepy je úplně všude jak narváno. Jo, já a izolepa. Můj první Yorkshire. Jejky. Takže informace. Má značku LPS, má dírku, má trošku rozový krček, ale už pravý. Má trošku skvrnky po sobě, ale to dokážu opravit. Nejsem úplně blbá. Můj první Yorkshire. Oh my god! Děkuji. Tak a teďka co jdeme dělat? Vrhneme se na pár. Tak jo. Izolepa. Jestli mě chcete udělat radost, tak to udělejte tak, aby ta izolepa šla co nejsnáš jako dolů.
Já jsem vám ještě chtěla něco říct, já myslela, že to bude třeba doplnit, ale tak, takhle, ale ne. Prostě ne. Moje třetí líška, lidi, vy mě dneska překvapujete. Lidi, teďka ty čtyři balíčky byly extrémně dobrý, ne, že jako... Prostě všechny balíčky, co jsem kdy dostala, byly extrémně dobrý, ale prostě tady ty čtyři, co byly v tomhletom týdnu, tak byly jako hodně dobrý. Pořád mě nepřestanete překvapovat. Mám vás ráda. Chvíli proslov? Tak jo, takže úžasná liška. Oh my god. Jo, vždycky, když jsem to pak vždycky udělám tohle a nevím proč. A jako ty třpitky mám udělaný jako docela dobře. Že nejsou třeba, nevím, plásnu. Barva, co se třeba k tomuhle nehodí, nevím. Tak zelená, že jo, zelená, takováhle fialková, nebo růžová, nebo já nevím. No, bylo by to zajímavý. Takže prostě takováhle líška, díky. Bonus, ne, tak to je tam ne. Tak bonus číslo 2. První takováhle perská kočka. Lidi. Tak já to udělám zase, abyste měli radost. Jo, takováhle perská kočka, oh my god. Je teda trošičku špinavá a zarazový krček nemá, má magnetek, ale že nic z toho mě nevadí. Takže perská kočka, lidi, vy jste se úplně podělali, tyjo. Dneska nových 5 let PS. Nebo balit. Tak jo, a jdeme na bonus číslo 3. Jako hodně lidí by teďka řeklo, že tohle to je z nový edice, ale lidi, ono to má dírku jako pečopaci ze staré edice. Ale tohle je extrémně roztomilý netopír, sice nevím proč to má ty kanál, no, dobře. Prostě byla těch křídel, soudím, že to je takový malinký netopír. A oh, ten je úžasný, roztomilý. Lidi, já už mám dneska dost, hele, jo? Já už mám dneska dost. Jo, dobrý, dobrý, už to nic. Lidi, mi se to ani pomalu nevejde do záběru, kolik toho bylo. No, co vám chvíli mám říct? Prostě i to leckrát. To je asi všechno, co můžu říct. Jak už jsem říkala, nemá trapu. Takže prostě moc krát děkuju za všechny tyhle věci, za všechny pečapáky, úplně za všechno. I za dopisy, protože ty dopisy mě taky hodně potěší, protože vždycky, já už jsem to říkala, ale prostě vždycky, když mám náladu, tak si přečtu dopisy od vás a mám zase dobrou náladu, takže vlastně díky vám, nechci skončit, protože vždycky chci skončit, tak mám dobrou náladu a když si přečtu vaše dopisy, tak nechci skončit a mám dobrou náladu. Děkuju moc krát. Takže byla bych ráda, abyste si vy dvě, co jste mě tohle poslali, no tak teda ta druhá, abyste mě napsala do dokumentářů, že tenhle ten druhý balík, to s tím autem byl tvůj, nebo já nevím, já už se v tom ztrácím pomalu. Takže prostě, když jste si poznali svůj balík, tak napište a já vás tady dám do názvu. Takže vás krát děkuju. Oh, joj. Takže ještě jednou děkuju. Tak jo, to by pro dnešek bylo všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo. Bude trošku delší. Asi. A co jiného? Čaj. A ještě vydržte chvilku, jo? Takže, co jsem vám to chtěla říct? Určitě znáte Bendyho a určitě jste možná jste hráli tu jeho hru. Takže bych udělala prostě let's play na hru Bendy and Ring Machine, protože ta hra mě prostě zaujala a chtěla bych na ní udělat let's play. Takže jestli byste chtěli takovouhle minisérii Bendy and Ring Machine, protože já to budu tak strašně failovat. Mm-hmm. Takže mě můžete doprovázet celou touhletou hrou a pokusím se to nějak komentovat. Ja. Takže jo, to bylo všechno, co jsem vám chtěla říct, že prostě možná bude nová let's play série, když se to vyvede. A jo, to by pro našek už bylo opravdu všechno, tak si mějte a čaj a creepy vlasti s vámi. Děkuju!